Zdravím lidi, já jsem Astrid a vítám vás tu po dlouhé, ale strašně dlouhé době u hry Chrom. Takže, teď jsme minule skončili, kdo si pamatuje, je to teda nějaká doba, no, je to z důvodu takového, že jsem, nevím, jsem to říkal už v minulých videích, nicméně přeinstaloval jsem počítač a z nějakého důvodu teď ta hra prostě neměla uložené hry, nemohl jsem je prostě nalézt, takže jsem to musel celé od znova a prostě dopadlo to takhle, že nikdy se mi to chtělo dělat nikdy vůbec a prostě takhle, prostě jsem to dělal i nedělal. Nicméně má to i své výhody, že jsem si to zahrál odznova. Třeba jsem zjistil, že normálně jsem si mohl vzít bomby, jo, který byly tam v tom jakoby přístavu, jo. I have everything I need. Now I have to get close to the emitter. The best way to get into the crater is to use an automated shuttle. There's a small complex with a landing field by the crater. The shuttle runs often. Okay, I'll get to that landing field and check it out. Takže to byl jako převelice dobrý objev a já jsem jako rád, že jsem zjistil, že to tak je, no. Takže máme výbuštiny, což je fakt dobré. Nicméně teď můžeme jít do té budovy, tam to všechno vybombíme. A taky jsem si teda samozřejmě už vzal ty náboje, neudělal jsem tu stejnou blbost jako předtím, že jsem si ty náboje nedal. Takže asi takhle, to je. Myslím, že jste dobrý, pozitivní, jakože k tomu opakování. Tak jsem zvědav, kolik tam bude, že víte na mapce, že na tomhle radaru nám ukazují, že tam je strašně moc, takže já už si teďka tady radši lehnu a budu takhle postupovat opatrně, jo, protože nevím teda, kolik tady bude, ale vypadá to, že je fakt dost. No jo, a hnedka takhle, tak to ne. Já se tady skryju krásně, ale asi si dám už rovnou ten Hiltex, aktivuji, protože tady mě asi dají trošku zásyp stušný, jako vidíte, kolik tam je, no teďka vystrčíte jenom tadyhle hlavičku a už budete bez ní skoro. Ale teď to šlo lehce, no by teď byly jako jenom dva, budou asi samozřejmě rozmístění v více patrech, že jo, ale stejně lepší, jako tady být dosti opatrný, protože nikdy nevíte, z jakých tady dveří ten baklažan nějaký vyrazí a bude to třeba neúspěch. Dobře, já tak já půjdu, no jo. Ujojoj, super, tak tohle bylo jen tak tak. Tohle bylo jen tak tak, ale dobrý. Snad už pro tyhle ty dvě části, záleží teda uvidíme, jak mi to vyjde. Snad už tady tu misi jako dokončím, no už bych celkem rád postoupil takhle. Ale to se všechno ještě uvidí, jak to všechno dopadne. Dobře, nicméně. Dobrý, už jsem se obával, že tady budu mít zase přece jenom i nouze o náboje, ale snad to nastane. Takže attention, jo. Nějaký upozornění, něco, jasně, dobře. Pěkný, děkuji za upozornění. Já si dám pozor, i když absolutně nevím, co jste mi chtěli povinčovat, ale to je jedno. Nebudu koukám křík, protože má rukovníčku, jak můžeme slyšet. Podle toho, jak střílí mimo, tak jste mohli slyšet, že to bylo více rán, takže takhle. Hele, tak tady bude, no že by to ukázalo, ne, tady přece jenom jeden bude, jasně. A ty budou teda asi tamhle nahoře, nebo spíš dole, já nevím jak, ale jde to spíš nahoře, to vypadá. Či střílel to někdo po mně? Je vlastně, že někdo po mně střílel. A kde pak? Kde pak seš? Jo, ale jasně. Doufám, že teďka nevíde, protože mám dosti málo životíčka a nerad bych o něj přišel. Takže poprosím tě, prosím, ještě chvilku počkej s tím střílením a s tím chozením. No a zase zašel, jasný. Sektor area, sektor A takhle spíš, ne! Joj. No. Dobrý, jako vypli jsme ho, co víc si přát. To se tady furt otevřít. Jiné nějaký dveře, to je úplně slyšet, mě to se znervozňuje, jakoby kde se vůbec otevírají furt. Co tady, kolik vás tady bude, hele. Tyhle, když byste mi dali náboje, to vás nenapadne, jako zdravíčko, OK, hodí se, dobře, proč ne? Sakra, ale nábojnice bych taky moc, jako, neodmítl. Dobře. Co to tady je za bordel? To asi zase odlítává, hele, co tady dělá mrtvola? No a má nábojnice, tak to se hodí, to samozřejmě to mu děkuji. Hele, ale už nemám kam to dát, koukám. No jo, tak nevadí. Hele, co to tady je?
Ježiši. Jsem tady koukal na tady to sci-fi ukazování, ty jo. Jakože fakt pěkně udělané. Na tí panely, kontrolní, můžeme říci. Můžeme mi s ním tady bombily tady odsaď, no dobře, takže opatrně, opatrně. Jasně. Samozřejmě, když se skrýt, no. Srabáčci. Dobře. Joj. Ještě ne. Ještě přece jenom ne. No spíš takhle, ještě přece jenom vylezl. Já jsem teda úplně... Ani nevím, co jsem teďka chtěl tím říct, no. Nicméně teďka tady mají blbý náboje zrovna. No a nemají, no nemají, ty správný nemají vůbec, že jo, náboje, který potřebuju, takže promiň, viď. Prostě nic, no, nebudeš mít. Máš bez nábojů. OK, tady nic není, tady jaký nic není, jo, čemu to tady teda máte? Prázdné to je, to teda, je mi celkem k prdu. Jestli se nic nedělá, to tady blikoce, tak jako, si ne. Prázdná místnost. Tak jo. DF přehrávač, nějaký přehrávač, to jsem nepotřebuju, ne, k čemu mi bude nějaký přehrávač. Teda doufám, že to nebude něco nutného, protože... No jasně, je to moc už pěkně prohledané, koukám. Otevře dveří k dveřím, takže hele. Tady bylo, vlastně musím teďka vědět nahoru, takže to tady asi uložím, protože jsem dosti dlouho neukládal, no dáme to na tohle. Tak. Jo, dobrý, už jsem myslel, že to nějak kouslo, že to snad spadlo, to snad ne, no. Jdeme nahoru. Jedeme teda spíš, nejdeme. Je to bude taky ostré, ne? Jo, aha, no to nejde úplně nahoru, tak to jo. Exit, jasně. Proto jsem takhle vybumbil, jo, no super. No, tak máme asi hotovo, protože nahoru, ale tam nikdo je přece jenom je, tak já to tam ještě budu vybombit, asi ne. Ať to tady máme celé vyčištěné. Můžu ještě nahoru. Jo, to víš, že jo. To jsem přesně čekal, že to bude takovýhle útok. No jo, všechny kulky úplně vedle, mimo, no. Paráda, paráda, co bych si přát, že jo, samozřejmě. Tohle je úplně taková sviňárna, vy vylezete prostě a než se s tím zespomatovat, tak jste prostě odepsaní, no, prostě. Skončil s kamaráde, už dál nebudeš rád, protože my tě krásně zabijem ze zadu tam, kde ty to nestihneš se porozhlednout, to je to. Takže vlastně se nemusím ani chodit, ještě. Tak dobře, hele, tak já to musím dělat následujícím způsobem, že to takhle spustím, rychle si lehnu. A kde, že to byli tady? Ne, špatně. Já jsem si to, možná jsem si měl. A vlastně to nešlo, protože mám plnou životu. Abych si tak pustil ten Hiltex, že jo, jenže zase nebylo potřeba, že jsem si ten Hiltex vlastně nemohl ani spustit. Nebo myslím, to zkusím. Ale on se asi spustí. Uvidíme, vyzkoušíme. Takže ještě jednou, oni jsou tyhle tady takhle, tak na této straně. Tak, no super, výborně vybombeno, jako... Si teda až... O, tak to je pěkný, musím to teda takhle rozbít, jo. To je pěkné, to je hodně pěkné. Skočit se z toho sice nedá, ale jako pěkně se to rozletělo, to jsem nečekal. Dobrý, nicméně, jo, ještě se dá jít nahoru, no super. Vybombeno, tak ho tady samozřejmě dneska uložím, jen se tady je v okradu. Okradu je tady o nějaké důležité věci, jenom že o zdravíčka, jenom nábojnice to tady nenapadne mít u sebe. Jak jinak, no. Takže přesně tady trošku možná zase nouze bude, jo, jako o náboje, ono nakonec. Tady, že jsem si jako koupil ty, no dal jsem ty zbraně, teda, co to malou náboje, tak jakože nějaká výhoda, ale jako vidím, že jsi tak tady nedostatek, no, nábojnic, no, musím trochu šetřit, no, ale ono to nikdy prostě nejde šetřit, jo, takže ještě nahoru, no, super. Jo, ať to vybombím všechno. Jo, no, tady už nic nebude asi, no, nikdo, spíš takhle. No, dobře, tak jo. Já si vlastně můžu oni vzít náboje, nevím, proč jsem vystřelil. Životy. Děkuji ti převalit, ale životu mám teďka na rozdávání, takže moc si mě nepotěšil, chlapče. Dobře, to zkusím takhle krásně, no výborně, pomaličku, polehoučku sejít, super, chce víc si přát. No, výborný. Tak jo, můžeme teda jít tamhle, kde se nachází náš další úkol.
A což je vlastně ta anténa, nebo ten vysílač, nebo co si, že to je, my musíme nějak vybombit. Tamhle koukáme nějaký baklažany, který jsem si nevypnul s tou odstřelačkou, nevím, proč jsem tak neučinil, nevadí. Ale vypneme ho takhle. On chlapec o nás neví, myslím, že v klidu jít k němu blíž, ne, ještě. Já ale hleď, už jako zabystřil, takže přece jenom trošku věděl. Dobře, super, takže takhle, OK, uložíme si to tady zase. Než přijdeme tu smrtí, lávku smrti, můžeme říci. Nevím, jestli byla lávka smrti, nicméně to je jedno, jinak mi to napadlo. Byl trochu dramatický název pro to. Jako nechtěl bych upload dolů, no, tam vůbec není ani voda, takže by to celkem asi štíplo. Tak, tadyhle, no super, už jsem myslel, že žádný nábojnice nebudou. Co tady, takže, hele, ještě se jenom, by to chtělo porozhlednout, jestli tady náhodou, tamhle ten určitě vypnutý, takže, víš, tady jako kdyby náhodou něco nějak dozát, jako kdyby nám chtěli utočit nějaký baklažání, no dobrý, snad nic. O, sakra. No, sakra. Teď jde o to, jestli to jsou ty výbušný lasery, jenom to jsou ty, že to prostě spustí alarm, že ono něco bude ty dva druhy, ale já právě nevím, co to teda je. Podle mě jsem musel něco ještě tam na té budově vypalovat, aby se tady to vypalo, abych tam mohl vyjít, že jo. Bez toho to tak bude. Seděl bych na to cokoliv, no uvidíme. Jasný, zabije nás to. Dobře, takže OK, takže já musím teďka dát tadyhle to. A pokud se tady rozhlednout a uvidíme, no, jestli tam teda něco bude k zničení, no ale jasně. Jak jinak? Počkej. Jo, jasný. Není to úplně nic na vypnutí, ale je to přivolání transportéru. Jasně, to je furt, jak tady odlítá a přilítá, takže jo. A tím se tam vlastně dostaneme, že jo, takže vlastně tím pádem je náš problém vyřešen. Už se mi otevří honem, já si chci s tím vzít ty nábojnice. Nebo on nábojnice neměl, vlastně neměl, on měl životy jenom. No já tam strach chci jít, já si chci vzít ty náboje, to jsem se neměl přivolávat ještě. Jako ty náboje se tam budou hodit, tak počkej, doufám, že tady zůstane, a když tak se ho přivolám ještě jednou. Ono se tohle zdržování, ale já jsem se tady chtěl to, no. Jakože ty životy pozbírat, protože... A vlastně náboje hlavně, životy na to sere pes, ale hlavně ty nábojnice od tohle baklažána aspoň, že jo, protože... Jak říkám, teďka tady zase má taky celkem nouzíčku nakonec. Na tajňačku zkusím vypnout. No super, kdybych střílel ještě o trošku přesněji, tak by to bylo úplně výbor. Výborné. Tak já jsem Jantar, já si asi nepamatuju, od koho jsem sbíral ty náboje naposledy. No ale tak... jo jasný, on byl až tamhle ten, ne? No. A to je již tak zase zrychlím a vystřihnu, protože... Takový zdržování zbytečný, no. A tím se napiju, doplním si své hrdlo, protože už mi trochu vysychá. Jo, jasně, tady ten baklažán až měl. No, dobrý. No. Možná si říkáte, jestli to toto stálo. Musím se mít pro ty náboje, ale já si myslím, že stálo, protože... Moc jich jako do toho úziku nemám. No, jako teď už jo, teď už to relativně, jo, relativně jako jde, ale předtím jsem měl nějakých těch 66 nebo kolik, ale to nebylo zase tak moc. Takže aspoň tady těch pár dalších nábojnic se hodí. Dobře, takže on tam furt je, ten převozník, neboli transporté. Jsem to zakřikl, no, výborný. Byl tam, no, byl. Tak jo, přivolíme si výtah a spustíme to všechno odznova, no, nevadí. On zase chvilku přiletí baklažán, takže se nic nestane. Nahoru. Tak. Znovu nahoru, ani neotvírej dvířka. Tak, a to vlastně stačí, jo. Takže ještě jednou se ho přivoláme. Tak, transporter se blíží, výborně. Konec. A jdeme si to štrádovat, takhle jsem to. To tady vyskočím, ale už to nejednou jde, super. Ještě aby nešlo. Dobře, takže paníka to tady předtím hlásí, před vstupem do toho převozníku neboli transportéru, tady to asi tady uložím. A bude to dobré, já jsem si právě říkal, proč vlastně on odlítá takhle, no a už je úplně jasné, proč. Tak už bys mohl přistát, chlapče, už to přistává, už nemáme moc času. No super. Super, super, děkuji ti, děkuji.
Jo, blbá ukázečka, pozor. To jsem to měl uložit, sakra. A dramatická hudba je k tomu, to je pěkné. Taková hororová. I landed in the crater. Přistál jsem v kráteru, v kráteru, nebo co tam psal, říkal. Psal, říkal, dobře, jak já to uložím tohle. Tam vlastně mi o tom říkali taky, když jsem sbíral ty bomby, tak mi to tam psalo něco, no. The entrance to the emitter should be in the building next to the landing field. Vypínači, nebo co? Takže jak jsem na tom tadyhle? Tak vám, že tady jsou. Aha, tamhle už nějaké je, tak já zkusím na tajňačku. Vystrčíš nůžky. Oj. Babi, možná. A ne, asi to vypadá, že to je v pohodě. Viděli jsme tam nahoru, koukám. Co pak tam asi dělají? Tam já chlapci nejsem, já jsem tadyhle pod tímhle tím transportérem. Neboli převozníčkem, ale tamhle je chlapec. No jo, zas jasný, zas jsme mužka krásná. Přesná mužka. Přesný muškinc. No, super, jeden vypnut. Další čtyři, nebo kolik jich tam ještě zůstávají. Dobře, další vypnout, super, a už by si aktivoval Hiltex. Zdravíčko trošku. Tak. Tohle showra si jen tak nevypnu, takže bych možná měl postoupit trošku kupředu, protože ho nevypnu takhle prostě. Dobře, ale já se nevím zas. Jo, v klidu, chlapci, v klidu! Sakra! Doplňuj se, zdravíčko, doplňuj. Já jsem myslel, že mám brokovnici, sakra, jsem si chtěl šetřit nábojnice. No, ale on to prostě nebude brokovnici, jo. No, super, přebíj. Tak, jo. Omlouvám se na to trapné ticho, teď se trochu soustředím, takže nemůžu úplně přesně mluvit. Oh, tak, ten se pěkně proletěl, chlapec. Dobře. Že se teďka porozhlednu, jestli tady nějaký bakalča není, aby mě... No, to víš, že jo. Ježíš, to jsem nechtěl. To jsem taky nechtěl. Já jsem si chtěl si takhle pistolku, abych ho tam vypnul. Tyhle. Necpí mi furt ten dalekohled, sakra. Přesně to jsem si takhle chtěl porozhlednout, jestli tady nebyl nějaký baklažen, protože jsem úplně věděl. Věděl, že když si budu chtít. No jasně, zase další. Když si budu chtít prohledat ty mrtvoly, že tady zase někdo přiběhne a ještě by mě zabil, ne? Při tom sbírání. Tak, super. Ještě zase. Jo, pozor. Jo, co to bylo? Proč? No to nezasáhlo, no proto. Ale ty byli chlapci nějak hodně blízko. Jasně, já myslím, že ten mapandom je tady na tom radaru. Že mi to ukazuje jako i ty v těch budovách, a ne? Že byli takhle blízko, to jsem jako celkem čuměl. Tak jo. Zdá se, že to tady je už vystřílené, ale jako teda... Jo, teď tady máte takhle 4, 5, 6, 7, 8, 9, jako 9... Jo, jasně, ale jo, jako... Dává to smysl, že tady je, protože tam taky byl na radaru ukázán. No takže 10, jo, 10, jako to pěkný výbor, uvítací, fakt uvítací pěkný příbor. Samozřejmě, že uvítací výbor, to je jasné. Ještě si dáme teda jedno ošetření, protože zatím už se nechtěl nějak ošetřovat. Takže takhle, hele, já bych potřeboval tady jako uvolnit místo brzy pro nábojnice, protože zdá se, že tady zatím každý do uziku, no, tu jo, tak to je výborný. To je dobrá úroda nábojnic, tady zatím každý má, takže by to právě chtěl uvolnit si místo, abych se mohl taky nastřádat ty nábojnice, protože ono to tak se to chtít rozdělit na dvě, tuším.